singen wir Glaube nur, Glaube nur. Glaube nur, Glaube nur, alles ist möglich, oh Glaube nur, Glaube nur, Glaube nur. Alles ist möglich, weil Jesus ist hier. Jesus ist hier. Jesus ist hier. Alles ist möglich, weil Jesus ist hier. Amen, amen. Ihr mögt euch setzen. Amen. Můžeme se posadit. Srdečný dík za ty požehnání, které jste mi přáli. Pánu buď ze srdce dík za ty všechny, za tu všechnu milost, kterou on nám prokázal v těch všech letech. Jednoduše jenom děkovat a ještě jednou děkovat. Dnes hledíme zpět na ten den, při kterém bratr Branham byl vzat domů 24. prosince 1965. Den, který i pro mě má zvláštní význam. Já jsem opravdu bratra Branhama viděl jít nahoru na tom nadpřirozeném mraku v obleku dopředu nakloněného. Nevěděl jsem nic o tom, že 18. prosince měl tu nehodu. Někdo mu najel přímým nárazem z jedné stopy na jeho stopu přímo do jeho auta najel a potom on byl vzat domů 24. Pro mě, jak si to můžete představit, to bylo opravdu veliká bolest. Já jsem jeho službu jednoduše s tím dokonáním spojoval a dokonce u toho pohřbu 11. dubna 66 všichni na to čekali, že on na Velikonoce 66 vstane. Hodiny dlouho zpívali, jenom mu věř, ale nestalo se nic. A pak přišel to odpoledne, když jsem se vrátil do mého hotelu a ten ne jenom hlasivý hlas slyšel, nýbrž to mluvilo v mém srdci. Teď přišel tvůj čas od města k městu jít a to slovo zvěstovat. A tu poslední zvěst přinést, to jsem taky s pomocí Páně ve všech těch letech činil. A jak jsme to už posledně zmínili, ještě nebyl kazatel nebo evangelist, který
20 nebo 30 zemí odcestoval, nemluvím o 50 nebo o 60 nebo ještě, o 110, 120, ale já hledím zpět na přesně 165 zemí, které moje nohy stoupily, a mnohé zemi, jako v Indii, ve 23 městech kázal, už 1966 je můj život při dne a v noci Pánu posvěcen. Už to začalo 1963. Vy víte, 1962 to přímé povolání a 1963, když bratr Branham o těch 7 pečetí mluvil, jsem byl tak přemožen, ale tak přemožen, že jsem se posadil a ten manuskript napsal na tu knihu Koncil Boží. A od té doby to bylo 1963 a 1964 pak bylo zveřejněno a já jsem skutečně každý manuskript vlastní rukou psal, každou knihu, každou brožuru, každý dopis, každý oběžný dopis jsem vlastní rukou předepsal a ty kopce těch písem jsou v kanceláři. Jednoduše Pánu vděčný, že on to tak vedl bez mého přičinění. Já jsem nikdy o to neprosil, aby mě zavolal anebo poslal, ale jako bratr Baumgarte nyní četl, Pavel byl tenkrát k tomu učen, ten konec, ten závěr, všechno v jeho zjistování zařadit, co všechno k spásné mu plánu náleží. Všechny apoštolé psali, ale Pavel každé téma v jeho epištolách oslovil, ať to je lokální sbor, ať to jsou ty dary ducha. Jedno, které téma Pavel byl od Boha k tomu použít, tu celou spásnou radu Boží zvěstovat. A jak náš chorus zpíval zase zpátky k Biblii, tak jsme si mysleli na to slovo ze Zachariáše 14, vers 7. A tak bude den a jeden, kterýž je znám Pánu, aniž bude den ani noc, avšak stane se včas večera, bude světlo. Bude světlo. Jak často tam bratr Branham toto biblické místo na jeho službu stahuje? A to vám říkám z upřímného srdce. Neměl bych žádnou zvěst, kdyby Bůh neposlal toho zvěstovatele a všechno zjevil od zahrady Eden až k zjevení 22. kapitoly. Bůh všechno tak připravil a z milosti daroval, že my všechno do toho zvěstování můžeme zahrnout a upřímně říct, že my jako nikdy předtím tu celou spásnou radu našeho Boha zvěstovat můžeme, protože nám to slovo skrze zjevení
z milosti bylo darováno. Ne skrze nějaké studium, ne skrze biblickou školu, nýbrž ten Duch Svatý vede do všechny pravdy. Já si toho vážím, že to Pán tak vedl, že tu službu bratra Branhama jsem směl osobně prožít nebo spolu zažít a dosvědčit můžu, co moje oči viděli a co moje uši slyšeli. Od slova života to vám zvěstuje. A náš Pán řekl jeho učedníkům, vy jste moje svědkové. Již ve starém zákoně v proroku Jezajáše, vy jste moji svědkové. A potom v novém zákoně říká náš Pán k jeho učedníkům, vy jste moji svědkové. Ale počkejte v Jeruzalémě, než budete naplněni tou sílou z výsosti. Bratři a sestry, my žijeme opravdu v zvláštním časovém úseku a my jsme ze srdce vděční, že to naplnění biblického proroctví se kolem nás, že to smíme vidět, i teď s Jeruzalémem, s Izraelem a úplně dohromady, co jsme, bychom si nikdy nemohli myslet. Já jsem to sebou nepřinesl. Ten časopis leží tam na stole. Dokonce, že Bůh nejenom mužský, nýbrž i ženského pohlaví, teď jako reklamu udělali ženu na kříži. A ta sukně jde nad kolena. Kdo si to může představit? Jak daleko je to lidstvo? Jak daleko došlo to lidstvo? Bratři a sestry, my žijeme opravdu v čase, kdy i ty posměvači všechno přehání. Už nemají žádnou míru, žádnou bázeň před Bohem. Všechno je opravdu tak pokročilé, že musíme říct, Pane, udělej konec, přijď brzo. Jako reklamu ženu na kříži. O Bože, smiluj se. Vyvolej ty poslední a dokonej tvé dílo a přijď, navrať se a vem nás sebou k tobě domů. A to, co se týče nyní Jeruzaléma, je jenom v krátce. Bůh to již Abrahamovi řekl v 1. Možíšovi 12, kdo tebe požehná, toho i já požehnám. Kdo tebe prokleje, toho já prokleji. Tak to stojí v 1. Možíšově 12. kapitole napsáno. Ale opravdu není opravdu žádná bázeň před Bohem a před jeho slovem. Nýbrž všichni jdou svoji vlastní cesty. Zde to stojí psáno v 1. Možíšově 12. kapitole. Mimochodem, já jsem chtěl ty všechny, kteří teď jsou připojení srdečně, přivítat. Bůh požehnej na celém světě. Bůh požehnej naši všechny bratři, kteří dnes zde jsou. Bratr Wolfgang Paja, bratr Hermann Heinrich, bratr Leša, Bůh požehnej všechny bratři, všichni, kteří zde jsou, a Bůh požehnej na celé zemi. Teď jenom jako vzpomínku, my jsme opravdu prvního víkendu v prosinci měli takový, tolik lidí bylo připojeno jako ještě nikdy. Dohromady, já jsem si to zapsal, byli 2789
89 připojených na celém světě. A ta Boží zvěst, kterou my neseme, aby slyšeli, jednoduše přemáhající, že Bůh se za to stará, dokonce připojení v dálných zemích, tomu budou používání ještě další připojení dostat a všichni můžou spolu poslouchat, nechť Bůh opravdu z jeho bohaté milosti požehná. Zde v 1. Mojžíšově ve 12. kapitole 3. verši požehnám také dobrořečícím tobě a zlořečícím tobě zlořečití budu. Ano, požehnání budou v tobě všetci čeledi země. To je tak pravý Pán v jeho svatém slově. Kdo dneska to svaté Boží slovo ještě věří? A pak čteme ještě zrovna v Zachariáši, že Jeruzalém bude ke kámení úrezu pro všechny lidé, pro všechny národy. A že všichni, kteří ho budou chtějí vzít, že se zraní, protože ten kámen jednoduše proklouzne a jejich ruce budou zraněni. A Bůh je bude soudit. Zachariáš 12, verš 3. Nýbrž stane se v ten den, že položí Jeruzalém jako kámen přetěžku všechněm národům. Jejíž kdo školy zdvíhat ti budou, velmi se urazí. Byť se pak shromáždili proti němu všichni národové země. Tak stojí již v biblickém proroctví napsáno. A pak smíme opravdu od srdce říct, Bůh Jeruzalém vyvolil 780krát stojí Jeruzalém v Bibli. David 33 let v Jeruzalémě královal, Šalomon 40 let královal to město, který Bůh vyvolil a Abraham svého syna Izáka na tom chrámově hore, na té hoře Moria obětoval a později David to celé okolí toho, ty hory za 600 šekelů zlata koupil. Bratři a sestry, my jsme Bohu ze srdce vděční a vzpomeňte se na dvě biblické místa, to jedno je v Lukáši 21. Lukáš 21. Zde je nám řečeno, co se stane, a sice, že Jeruzalém od těch pohanů bude rozdupán, až ty časy těch pohanů odběhnou. Lukáš 21, verš 24. A skrze Boží milost to vidíme před našimi oči se naplňovat. Já čtu verš 24 v Lukáše 21. A i parati budou ostrostí meče a zjímaní vedení budou mezi všechny národy.
a Jeruzalém tlačen bude od pohanů, pokud se naplní časové pohanů, dokud se nenaplní časové pohanů. Bratři a sestry, a paralelně tomuto slovu, až ty časy odběhnou, a paralelně tady k Matouši 24, verš 14, a bude kázáno toto evangelium království po všem světě, na svědectví všechnem národům, a tehdáž přijde skonání. My prožíváme teď oboje spolu sebou. To zvěstování evangelium, to věčně platného evangelia, tak, jak to bylo na začátku zvěstováno, tak to je teď na konci zvěstováno. A že Jeruzalém od pohanů bude rozšlapán, až ty časy pohanů odběhnou. A je opravdu to tak daleko, my jsme v té poslední fázi došli, Jeruzalém se stal úrazným kamenem a všechno, co se ještě nenaplnilo, to se v našem čase naplní. Dnes máme to slovo z Matouše 24, všem mnohé let známo, Matouš 24, verš 14. A bude kázáno toto evangelium království po všem světě. Ne ve dvou, třech zemích, po všem světě. Svědectví všechněm národům na svědectví. Svědectví všechněm národům. A tehdáž přijde skonání. My jsme se stali toho svědkové, že toto proroctví, toto předezvětí našeho Pána se v našich dnech poprvé ve 2000 letech naplnilo, že všechny národové a řeči to poslední poselství, to plné pravé evangelium Ježíše Krista smí slyšet a smí přijít k víře. Ještě dvě, tři biblická místa, které se týkají Jeruzaléma, v Jezajáši, my máme několik biblických míst, obzvláště Jezajáš kapitola 14, že Bůh Pán Jeruzalém znovu vyvolí, i to je před našimi, co stalo před našimi očima. Od roku 1948 máme stát Izrael, Jezajáš 14, verš 1. Nebo slituje se Pán nad Jákobem a vyvolí zase Izraele a dá jim odpočinutí zemi jejich. Tak to stojí psáno. To je tak pravý Pán v jeho drahém a svatém slovu. A potom máme to další biblické místo. Můžeme jedno po druhém číst proroku Cefaniáše, obzvláště na Izrael mluveno, a to, co se v našem čase děje, opravdu před našima očima děje. Zde
Sefaniáši čteme v 3. kapitole, kdo ví, kde je Sefaniáš ve Starém zákoně. Skrze Boží milost máme Nový a Starý zákon a smíme ze srdce přijímat a věřit, co nám Pán zaslíbil. A také Izraeli zaslíbil. Sefaniáš 3 a zde to je Sefania 3 a zde to je ve verši Sefania 3 a sice verš 20. Sefaniáše 3, verš 20. V ten čas přivedu vás, v ten čas pravý shromáždím vás, nebo dám vám jméno, a chválu mezi všemi národy země. Když zase přivedu zajaté vaše před očima vašima, pravý Pán. Je to vždycky přemohávací, když slovo je zaslibováno. Nebo slovo zaslíbení čteme. Pán to zaslíbil a když ten úsek přijde a to vyúčtování s těma všema národama se stane, kteří vytáhli proti Jeruzalému. Potom všechny národy budou do Jeruzaléma a ten svátek stánku budou slavit a Bohu Pánu děkovat, že konečně ty moci temnosti vzali konec a Pán to své království může postavit. Všechno bude se to tak stane, jak to v Božím slově je zaslíbeno. To přemohoucí je ještě Jezechiel, kapitola 36, bratři a sestry, my máme prorocké slovo jako přímou orientaci, aby jsme dostali biblickou orientaci v našem času, co se týká Izraele, co se týká Jeruzaléma a přirozeně obzvláště, co se církve týká. Ezechiel 36, verš 24. Nebo poberu vás z národů a shromáždím vás ze všech zemí a uvedu vás do země vaší. Do země vaší navrátím, nebo povedu. Do vaší země vás uvedu. Chváleno a velebe buď náš Pán. My věříme, co písmo říká a jak písmo říká, nenecháme žádné jiné myšlenky v nás připustit, nýbrž jenom to věřit, co Bůh v jeho svatém, drahém slově řekl. A to místo ze Zachariáše 2 nám je všem známo, Zachariáše 2, verš 16, ty jsme zde před krátcem četli, zde stojí psáno, co se stane, když Pán své slovo u svého lidu izraelského naplní. Zachariáš 2, v českém překladu verš 12. Zachariáš 2, verš 12. Tedy dědičně ujme Pán Judu a díl svůj v zemi svaté
a vyvolí zase Jeruzalém. Und Jerusalem wieder erwählen. Chváleno a veleveno, veleben buď Pán. Všechno, co se teď děje, je naplnění biblického proroctví. Všechny národové musí Jeruzalém zvednout jako kámen a ten kámen je moc těžký, proklouzne a jejich ruce zraní. Z její ruce zraní Pán sám bude z toho vítěz, jako vítěz. A on bude to království na, tom, na ty hoře Sionské nastoupí. A když my ty všechny místa z toho nového zákona k tomu čteme, nebo bychom chtěli čet, co Bůh z milosti v jeho slově zaslíbil. Já se raduji jednoduše z toho, bratři a sestry, že my žádnou jinou myšlenku, žádné nemyšlence nedáme místo, nýbrž Bohu věříme, Boží slovo věříme. A co se týká Izraele a Jeruzaléma, jsme toho přesvědčení, že všechno se to tak stane, jak to Bůh předpověděl. Jenom ještě něco pro nás z Římanům 8. kapitoly bychom mohli i zde zdále číst, ale na nás všechny namířeno, bratři a sestry, Římanům kapitola 8, 9, Římanům 10, 11, jednoduše přemáhající, jakým způsobu muž Boží Pavel tu celou spásnou radu vysvětlil nebo napsal, obzvláště pro nás, který ze srdce věří, smíme věřit. A bratři a sestry, my nevěříme na nás nebo nám a na naše spravedlnost. My věříme na Ježíše Krista a na to dokonalé spasení, na tu krev nové smlouvy, co byla prolita. My jsme včera ještě z kázání o bratra Branhama slyšeli z 50. let a tam říká stále znovu o té krvi, o té smlouvě, kterou Bůh s námi učinil a to, co jsme my před krátcem zde zmínili, i bratr Branham v této starém kázání z 50. let zmínil, že život je v krvi a tak jistě náš Pán svoji krev prolil, svůj život za nás položil, tak jistě je v té krvi vykoupeného zástupu toto božský, to všechny věčný život byl vložen. A proto smíme stále znovu na novo Pánu ze srdce děkovat. Zde Římanům 8. kapitoli čteme několik veršů, aby jsme, bez toho, že se u toho budeme zastavovat. Římanům 8, ty známé verše, od verše 28. Víme pak, že milujícím Boha všechny věci napomáhají dobrému, totiž těm, kteříž podle uložení jeho povolání jsou. Ne ty jsi to rozhodnutí učinil, ne já, Pán to rozhodnutí pro nás učinil. A proto my můžeme říct, nebo ho můžeme přijmout. Ale poslouchejte teď verš 29. Nebo, kteréž přesvěděl, ty i předřídil, aby byli
připodobnění obrazu Syna jeho. Aby on byl prvorozený mezi mnohými bratřími. My můžeme jít k žalmu 89, žalmu 22, my můžeme k dalším biblickým místům v Novém zákoně jít. On, ten prvorozený, mezi mnohými bratřími. Dovolte mě, když teď dám otázku, která mi byla v pondělí minulého týdnu položena. Nýbrž kazatel někde v naše sousední zemi kázal, že Ježíš není syn Boží, nebo se nemá jmenovat syn Boží, nýbrž syn Ducha Svatého, protože stojí psáno, Duch Svatý přes tebe přijde a to z tebe narozen, co má být narozeno, pochází z Ducha Svatého. A potom jednoduše to učení přednášel, že to není, že to nemá být úplně správné. A ten bratr, který tomu poslouchal, hned napsal e-mail a řekl, bratr Frank, co to je, tady, co tam od jednoho muže, který se přiznává ke zjistí, taková věc je kázána. Já jsem jenom potřeboval krátce odpovědět. I my jsme skrze Ducha Božího znovu zrození, živé naději, ale jsme syny a dcery Boží, všemohoucího Boha. Duch Svatý je síla Boží, a všechno se stane, co se v nás děje, skrze sílu Boží. Ale jak bylo řečeno, lidi dělají si fantazie a přinášejí své vlastní myšlenky. Pak stojí zde psáno ve verši 30, kteréž pak předřídil těch i povolal. Těch i povolal. A ty, kteryž povolal, ty i ospravedlnil. Ty i ospravedlnil. Jednoduše Dokonalé spasení bylo přinešeno, my smíme Pánu důvěřovat. Nehleďte na tebe, nehleď na jiné, nehleď na ty okolnosti, nýbrž děkuj Pánu za to vyvolení, za milost, za to předevzetí, že nás Bůh tak vzal, jak my jsme. A to obnovení a tato znovurození z milosti v nás zapůsobil, že my jsme nové stvoření z milosti smíme mít. Jde opravdu verš za veršem, to jde dále, v tomto nádherné kapitole. Ozvláště ve verši 33 čteme, kdo bude žalovatí na vyvolené Boží, Bůh je, který ospravedlňuje v Ježíši Kristu. Který ten dlužný dopis byl roztržen. Víte, co jsem ze srdce před krátcem v modlitbě řekl? Milovaný pane, když ten nepřítel mě chce obžalovat, odstrč ho, neboť ten dlužný dopis je roztržen. My nečiníme nic na schvál, a když nějakou chybu uděláme a ten nepřítel nás chce obžalovat, ne, a ještě jednou ne. Řekněme to ještě jednou, ten dlužný dopis je roztržen. A my jsme svobodní skrze sílu Boží, skrze krev
nové smlouvy. A potom jde to dále ve verši 35. Kdo nás odloučí od lásky Kristovi? Zarmoucení-li, aneb úzkost, neb protivenství, zdali hlad, čili nahota, zdali nebezpečenství, čili meč, kdo chce, kdo nás může oddělit. To nejde, jsme s Bohem spojení, věčný život jsme obdrželi a tak jistě, jak Ježíš, Syn Boží jest, tak jistě jsme my, syny a dcery Boží. On, ten prvorozený a my, ty prvorození. A potom ve verši 36, jakož psáno jest, v Žalmu 14, je jako jak stojí psáno. Žalm je tady uveden. Jak psáno je, pro tebe, mrtvení, pro tebe, mrtvení, býváme celý den. Mrtvení. Míní jsme jako ovce oddané k sabití. A kvůli tobě jsme ten celý den mrtveni. Nechte mě to dnes ze srdce říct. V těch posledních letech, mnohých posledních letech, bylo tolik pomluv, ale opravdu hodně pomluv, jako nikdy, ale pro bratry nebo na bratry, který nějaké dogmata, ale vždycky jenom proti tomu nosiči slova Božího. Bratři a sestry, o to víc se smíme radovat. My nejsme z tohoto světa. My nikdy nebudeme v tomto světě, nenajdeme nikdy uznání. A náš Pán říká, když mě pronásledovali, budou i vás pronásledovat. A my jsme Bohu ze srdce vděční, že každé slovo smíme věřit, ze srdce věřit smíme. Ať lidé pomlouvají, jak se stojí psáno, celý den jsou lidé, kteří si dali za úkol, ale my jsme Bohu vděční a modlíme se za naše pronásledovatele. Oni nemůžou jinak a proto nás nechte stále znova ze srdce děkovat, že Bůh je věrný, že my jako nevěsta Beránka teď to dokonání smíme spolu zažít a skrze mnohé pronásledování budeme. A čím to začíná? Už s tím, že nepasuje nikam do žádného společenství, do žádného náboženství, nikam nepasujeme. A my vidíme i teď to sjednocení nás náboženství, to sjednocení, ale my nepasujeme nikam, jenom do království Božího. A náš Pán říká, moje království není z tohoto světa. A tak my můžeme jednoduše ze srdce děkovat, že to spasení, to nalezne to dokonání v našem času. Nikdo neví, jak dlouho. Mnohým to trvá ještě moc dlouho, ale buďte upřímní. Kdyby Pán již 1970 přišel, kdyby byla většina z nás, byla, kdo 1977
o tom věděl, co Bůh pro tento čas slyšel. A bratr Branham opravdu v jedných církevních dějinách četl, že 1977 je to 50. spásné léto a tento man tam psal, tento muž tam psal, že s tím můžeme počítat, že potom ten návrat Krista bude. A bratr Branham to tak opakoval a z toho bratři udali učení v těch 70. letech, že 1977 všechno bude ke konci a návrat Ježíše Krista přijde. My jsme to neměli. Se to nemělo, ale ty bratři z USA 1976 už mě nedali ruku, nepodali ruku, šli z mého bytu, odešli v Krefeldu a řekli, ty nevěříš, co prorok řekl, že 1977 půjde všechno ke konci a proto my ti nemůžeme podat ruku. A já, tak odcestovali do Rotterdamu. Ale bratři a sestry, Bůh nás od začátku nám daroval milost, že jsme směli zůstat střízliví, žádný určování roku nebo datumu, neboť náš pán řekl, nikdo neví den a hodinu, a ani rok. To bylo skutečně argument jednoho muže, kterého bratr Branham taky často, který mě potom napsal dopis bratře Franku, stojí jenom psáno, že nikdo neví den a hodinu, ale nestojí psáno, že nikdo neví rok. A tak to tak přijmí, že to 1977 bude. Musíme si představit, taková hloupost, taková bláznivá argumentace, Bohu Pánu buď čest, že střízlivě a jasně ve všech věcích věřit až do příchodu Ježíše Krista, našeho Pána. Já věřím, že v církvi žádné chyba nesmí být a není. Žádné chybné učení, žádné vykládávání dogmata, že ta nevěsta Beránka je dokonalá nevěsta slova, slovo za slovo. A my věříme jenom, co svaté písmo řeklo a naše víra je v těch zaslíbeních Boží zakotvena. Ještě rychle jenom, náš čas je ohraničen, zde z té další kapitoly Římanům, v 8. kapitole jsme četli a potom obzvláště v Římanům v 11. kapitole i tento verš jsme, bratři a sestry, často zdůrazňovali. Římanům 11. kapitola verš 5. Tak i nyní ostatkové podle vyvolení milosti zůstali. A poněvadž z milosti, ne jenom v času Eliáše, ne jenom v minulých časech, v našem času, je zbytek, jsou lidé, kteří jejich kolena nesklonili před Bálem, který žádným chybným učením nenásledovali. Nebo tak stojí psáno, že žádná lež nemá původ v pravě. Jak to je v Janu se dá číst. Žádná lež nemá původ v pravdě. Pravda je věčně pravdou a zůstane navěky pravdou.
A tak jistě to slovo Boží v nás je, tak jistě my budeme věřit, co stojí psáno, a tak náš Pán to řekl, posvětě v tvoji pravdě, tvoje slovo je to pravdou. Je pro vás Boží slovo všechno? Jo, bratře, mě znamená Boží slovo všechno v celém životě. Tak, jak Bůh v to v jeho slově řekl, tak se to stane. Pavel zde porovnává, že 7000 jejich kolena nesklonili před Bálem. I v našem čase je zbytek, který mají milost. A my smíme k tomu náležet. A potom máme zde to nádherné slovo z Římanům 9. kapitole, již několikrát jsme to četli. Římanům 9. kapitole, verš 28. Nebo pohubení učiní spravedlivé, a to jisté pohubení zajisté učiní Pán na zemi, a to jisté. Ne ty, ne já, my jsme nosiči slova, ale Pán naplňuje to, co On zaslíbil. On svoje dílo v našem čase s tou církví a potom s Izrael dokoná. Řekneme i to, bratři a sestry, s trpělivostí máme nouzi, aby jsme po naplnění Boží vůle ten cíl dosáhli. Buďme trpěliví, důvěřujme Pánu v tom, že víme, On se neopozdí. On všechno v pravý čas naplní i z Jeruzalémě, z církví a potom s Izraelem. Všechno On podle jeho svatého slova bude činit, a řekneme i to ještě jednou, Bůh svého služebníka a proroka v našem čase poslal, aby naši pozornost na to zamířil, co On, všemohoucí Bůh, nám zaslíbil a přítomně činil. On byl nadpřirozeně povolaný. Nechte mě to ještě jednou říct, nebo bratři to úplně znerozuměli nebo špatně pochopili, že co stojí ve Zjevení 10 psáno, to se stane po vytržení, když Pán jako anděl smlouvy přijde a svoje nohy na zemi a moři postaví, pak ty 7 hromy zazní, ale já nechci na to jít zacházet, jenom říct, když bratr Branham 28. února 1963 na ukázání Páně tam do hor 42 míli od Tucsonu vzdáleného a Sansum hory byl, a to ta vichřice přišla, déšť, ty špice stromů se ulámaly a potom zaznělo 7 hromů a bratr Branham použil svoji pěst a bouchal na ten pult, aby to zdůraznil, že tyto hromy 28. února 1963 zazněly. A potom
to ukázání z toho nadpřirozeného světla, sedaného mraku, běž do Jeffersonville naspět a těch sedm pečetí budou otevřeny a protože těchto sedm hromů zaznělo, když tam bratr Branham byl a dostal ten příkaz, bratři zjevení 10 vykládali a řekli, že už to všechno bylo psáno. Jak vděční můžeme i v této věci být, že Bůh nám ten rozum zachoval a že my to základní vědění máme. Já jsem tam byl, já jsem na tom místě byl, já jsem ty stromy viděl, které byly jednoduše zlomeny. Viděl jsem ty kameny, které ty hory se dolů skutálely a děkuji, že mě Bůh dal milost ze začátku všechny kázání číst nebo slyšet, nejdřív číst a potom i překládat. Bůh skutečně se o všecko postaral, že jsme do něčeho neskočili, nýbrž, že skrze Boží milost od začátku jsme byli vzaty, a proto nás nechte společně děkovat Pánu, ze srdce děkovat, že my jsme, nejsme do nějakých dogmat, že jsme do nějak se nesklouzli nýbrž, že my v Božím slově jsme zůstali a víme, Bůh činí všechno tak, jak On to v Jeho slově určil. Dneska máme i tu večeři Páně, bratři a sestry, a potom budeme i mít ty hody lásky. Nechte mě z prvních korintských toto nádherné verše číst, prvních korintská, a zde čteme jen verš 16 a 17, první korintským 10, verš 16 a 17. Kalich dobrořečení. Kalich už je kalich požehnání, dobrořečení. A jaké požehnání, že my u ty večeře smíme se účastnit a skrze to tu smrt Páně zvěstujeme. A to, co skrze jeho smrt se pro nás stalo, v tom, že on jeho krev prolil a nám to odpuštění a smíření s Bohem, s milostí daroval. 1. Korintským 10, verš 16. Kalich dobrořečení, kterémuž dobrořečíme, zdališ není společnost krve Kristovi, společnost a skrze krve Kristovi, a chléb, který šlámeme, zdališ není společnost těla Kristova, poněvadž jeden chléb, jedno tělo, mnozí jsme, všichni zajisté jednoho chleba účastní jsme. Kolik biblických míst bychom k tomu mohli ještě číst? Tělo Páně skrze jednoho ducha k jednomu tělu spolu dovnitř pokřtění do toho stejného těla Ježíše Krista. A jak psáno stálo, jedno tělo jsi mi připravil a Pán, jak v masitě těle se zjevil, nebo se mohl zjevit a jeho úkol splnit, nám to spasení darovat, tak jsme my nyní jako znovuzrození úrove toho těla Ježíše Krista k tomu určení, zjevením být
jeho slovo slyšet, věřit a jak jsme již předtím četli, není nic zatraceného v těch, kteří Krista Ježíše, který Krista Ježíš ospravedlnil skrze krev, posvatil ve slově Božím a zde v 1. Korintským 11. kapitole čteme, jak přemožná slova 1. Korintským 11. kapitola od verše 23. Já zajisté přijal jsem ode Pána, což i vydal jsem vám, že Pán Ježíš tu noc, kterouž zrazen jest, vzal chléb a díky činiv lámal a řekl, vezměte zde, to je tělo mé, kteréž se za vás láme. To čiňte na mou památku. Takž i kalich, když povečeřel, tento kalich je ta nová smlouva v mé krvi. To čiňte, kolikrát, kolik pítí budete na mou památku. Nebo kolikrát byste kolijedli chléb tento a kalich tento pili, smrt Páně zvěstujete, dokud nepřijde. I dneska, bratři a sestry, smíme stále znovu zdůrazňovat, je dokonáno, stalo se a prosím, přijměte to do vašich srdcí, ten důkaz, že my jsme milost u Boha našli, leží opravdu v tom, že teď ze srdce věříme, co Bůh pro tento časový úsek zaslíbil. Až do tomu textu písní bude světlo v čase večera. My jsme v čase večera, v půlnoční hodině jsme se dostali a příchod Páně je blízko. A tak, jak to bratr Branham z toho nadpřirozeného světla, z toho mraku bylo řečeno, to poselství, kterou tobě dám, bude předcházet tomu druhému příchodu Krista. Nejdřív ten Jan Křtitel, který před tím prvním příchodem bude poslán, tak ty budeš ze zvěstí tomu druhému příchodu předcházet. Nechte mě to v lásce, ale zřetelně říct, kdo toto boží zaslíbení nevěří a to poselství, které Bůh z milosti daroval, nepřijme, nemůže k těm náležet, kteří budou vytrženi. To je nemožné. Na vlastních cestách zůstat a v bludu zůstat a potom být vytržen. Nebe je svaté místo, tam nebude stříděno, tam bude jenom vcházeno. Svatý a posvěcený, kdo má účastnit při prvním vzkříšení. V nebi bude jenom nevěsta Beránka, umytá v krvi Beránka, posvěcená ve slově Božím a s tím svatým duchem potvrzena a zapečetěna na ten nádherný den návratu Ježíše Krista, našeho Pána. Tak jako ve všech časech, všichni, kteří věřili poselství, které v jejich časech bylo přinešeno, tak věříme my,
že to poslední poselství, které návrat Ježíše Krista předpovídá, vyvolání, připravení a dokonání skrze milost a sílu Boží v našem času. A tak budeme my ve víře s děčným srdcem se účastnit večeře Páně a já prosím všechny, jak se to je psáno, každý se sám zkoušej a potom budeme jíst. Nestojí psáno, zkoušej někoho druhého a nestojí psáno, každý se zkoušej sebe a potom nech kalich a chleba kolem sebe projít. Každý se zkoušej sám a přines to, co pánu každý chce říct, přines to před něho a řekni to Ježíši. A potom se můžeš účastnit při večeři Páně. A Boží požehnání všemohoucího Boha neď spočívá z milosti na nás všech. V Ježíšově svatém jménu. Amen.